můžem, ne? Myslíte, že můžu? Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, dámy a pánové, vážení hosté, zahajuji dnešní páté zasedání zastupitelstva Karlovarského kraje, které bylo svoláno mimořádný termín v souladu s ustanovením paragrafu 42 zákona o krajích a jednacím řádem zastupitelstva. Na dnešním jednání je podle prezenční listiny přítomno celkem, ten údaj se zatím neobdržela, obdržela jsem, vidíte, kdo jste dalo svou hlasovací kartu, tak pokud jste tak někdo neučinil, tak prosím, tak učiňte. S tím, že omluvy, které jsem obdržela jsem omluvu od pana Martina Havla, od paní Renaty Oulehlové, od Josefa Váni, od pana Karla Jakobce, od Daniely Seifertové a od pana Jaroslava Borky, který by ale měl přijít během dnešního jednání. Konstatuji v tuto chvíli, že je přítomná nadpoloviční většina všech členů zastupitelstva a zasedání zastupitelstva Karlovarského kraje je tak usnášení schopné. Dále vás v souladu s jednacím řádem našeho zastupitelstva upozorňuji, že zápis ze čtvrtého zasedání zastupitelstva Karlovarského kraje konaného 22. června byl řádně bez připomínek ověřen ověřovateli paní magistrou bakalářkou Helenou Hejnovou dne 29. 6. a panem magistrem Daliborem Blaškem dne 30.6. Jen pro pořádek se ptám, má někdo z členů zastupitelstva k těmto zápisům nějaké námitky? Pokud tomu tak není, tak děkuji. Nyní bychom přešli k bodu a k volbě návrhové komise. Do návrhové komise navrhuji schválit paní magistru Hanu Žákovou, pana inženýra Petra Třešňáka a pana bakaláře Pavla Čekana. Otevírám diskuzi k tomuto návrhu. Pokud žádná není, budeme hlasovat o tomto návrhu. Kdo je pro? Kdo je proti a kdo se zdržel hlasování? Pro bylo 37, návrhová komise byla zvolena a prosím, aby si zvolila svého předsedu a zaujala připravená místa pro návrhovou komisi. Dalším bodem dnešního zasedání je volba ověřovatelů dnešního zápisu ze zasedání zastupitelstva. Jako ověřovatele zápisu navrhuji schválit pana Martina Hurajčíka a pana inženýra Josefa Janů. Otevírám diskuzi k tomuto návrhu. Pokud žádná není, dala bych ještě v tuto chvíli, nebo požádám návrhovou komisi o předložení návrhu usnesení.
Vážená paní hejtmanko, v bodě volba ověřovatelů zápisu nechte hlasovat dle předloženého návrhu. Děkuji, hlasujeme teď. Kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? Pro bylo 34, návrh byl přijat. Další bodem zasedání je schválení programu dnešního jednání, který jste všichni obdrželi. Program máte všichni k dispozici, včetně informace o navrhovaných změnách. Dávám návrh na rozšíření programu o bod číslo 6, poskytnutí daru nadačnímu fondu Záporočeských olympioniků, a o bod číslo 7, žádost Střední zemědělské školy Dalovice o dotaci v rámci dotačního programu Centra odborné přípravy, a o bod číslo 8, což je dotační program Karlovarského kraje stabilizace vybraných zdravotnických nelékařských pracovníků ve směném provozu v Karlovarském kraji. Dále bych si dovolila navrhnout, abychom změnili pořadí dnešních projednávaných bodů, a to je, že jako bod číslo 1 bychom projednali materiál s názvem Podpora výměny zdrojů tepla na pevná paliva v rodinných domech v Karlovarském kraji. Jako bod číslo 2 dotační program Karlovarského kraje stabilizace vybraných zdravotnických nelékařských pracovníků ve směném provozu v Karlovarském kraji. Jako bod číslo 3 dodatek číslo 2 k programu pro poskytování finančních prostředků na zajištění sociálních služeb. Jako bod číslo 4 zajištění financování projektu rekonstrukce objektu domova pro seniory Skalka v Chebu, první etapa v roce 2017, souhlasu se schváleným finančním příslibem. Jako bod číslo 5, výzva číslo 3 v rámci operačního programu Zaměstnanost. Jako bod číslo 6, vesnice roku 2017, doplnění návrhu rozdělení ocenění. Jako bod číslo 7, poskytnutí daru nadačnímu fondu Záporočeských olympioniků. A jako bod číslo 8, žádost Střední zemědělské školy Dalovice, příspěvkové organizace, o dotaci v rámci dotačního programu Centra odborné přípravy. Materiály, které byly předloženy dodatečně, to je především bod číslo 3, který bychom teď projednávali jako třetí, a to je dodatek číslo 2 k programu pro poskytování finančních prostředků na zajištění sociálních služeb v roce 2017. U těch především u toho bodu číslo 2 a 3 musíme reagovat na příslušné nařízení 564, které bylo vládou schváleno 31. května a v účinnost vzešlo od 1. července. Takže otevírám k programu diskuzi. Pan Zahradníček. Vážená paní hejtmanko, vážení radní, vážení zastupitelé, hezký den. Já jenom po formální stránce mám takový pocit, že z původního programu a s tím po všech těch změnách, co tam teďko jsou, nám jaksi vypadlo, bylo to různé. Ten byl bod 6 a teď ho nikdy nevidím. Dobře, můžeme zařadit bod různé. Takže poprosím návrhovou komisi. Ano. Tak, poprosím návrhovou komisi. Vážená paní hejtmanko, v bodě číslo C, program jednání zastupitelstva, nechte hlasovat dle vašeho předloženého protinávrhu, tak jak byl uveden, doplněn o bod 9 pana Zahradníčka, bod různé. Hlasujeme teď, kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? Pro bylo 37 a program dnešního jednání zastupitelstva byl schválen. Vážené zastupitelky a zastupitelé, ještě než přistoupíme k tomu prvnímu bodu, chtěla bych vás ještě informovat, že Rada Karlovarského kraje na svém jednání 13. června vyslovila souhlas s uspořádáním veřejné sbírky na získání finančních prostředků na nákup zdravotnických pomůcek pro osoby se zdravotním postižením. Vybrali jsme vždy jedno takové dítě z každého okresu, okres Sokolov, Vary a Cheb.
A protože jsme tuto pokladničku měli na akci Roztančený festival, která proběhla 27. června, někteří z vás se nemohli zúčastnit. A mám zájem a myslím si, že i všichni, aby tyto osoby, kterým chceme pomoci, tak aby obdrželi co nejvíce těch finančních prostředků, protože to bude rozděleno na tři díly pro tyto osoby, tak bych chtěla využít dnešní jednání zastupitelstva a požádat vás o případné přispění. Ta pokladnička je tady umístěna tak buď během zastupitelstva, nebo po zastupitelstvu, nebo během přestávky. S tím, že zde jsou i ty tři konkrétní osoby, jsou to dvě malé děti a jedna paní z Ostrova, která bohužel přišla o nohy, je na vozíku a stará se o svou handicapovanou dceru, takže chceme ten příspěvek dát na konkrétní osoby, konkrétním lidem, kteří si zaslouží, aby jsme jim pomohli a je to na nákup zdravotních pomůcek. Takže předem všem děkuji. A nyní bychom přistoupili k prvnímu bodu dnešního jednání a to je projekt podpora výměny zdrojů tepla na pevná paliva v rodinných domech v Karlovarském kraji v rámci operačního programu životního prostředí 2014-2020, kotlíkové dotace 2 a schválení dotačního programu a vyhlášení průběžné výzvy k předkládání žádostí. Než předám slovo panu náměstkovi, tak pokud tento materiál bude schválen, žádosti se budou přijímat 30. srpna ve 14 hodin, pouze elektronicky a chtěla bych říct, že budeme první kraj, který bude z té další vlny přijímat žádosti od žadatelů a proto i dneska je to mimořádné zastupitelstvo, protože ten program musí viset 30 dní na úřední desce a poté se teprve žadatelé mohou do toho programu přihlásit. Takže pane náměstku, ten materiál je váš, předávám vám slovo. Děkuji, dobré ráno, vážené kolegyně, vážení kolegové. Předem bych chtěl poděkovat, že jste v takové míře vyslyšeli moji žádost a často s komplikacemi v době dovolených si našli čas, abychom mohli projednat tento bod. Předkládám vám schválení průběžné výzvy pro dotační program podpora výměny zdrojů tepla na pevná paliva v rodinných domcích, a to hlavně schválení pravidel dotačního programu, pravidla nebo znění průběžné výzvy a vyhlášení zveřejnění první průběžné výzvy přikládání žádostí. Dále bych chtěl schválit pověření pro odbor investic ke zpracování případních změn ve znění výzvy, pokud by k tomu vybídl řídící orgán a za druhé pověření Rady Karlovarského kraje ke schvalování případních dalších výzev vyhlašovaných v rámci programu. Ty další výzvy, vy víte, že jsme vyhlašovali poměrně nedávno druhou výzvu té první vlny. Tady další výzva by byla vyhlašována pouze v případě, že by se nevyčerpala ta alokace, která je Karlovarskému kraji dána k dispozici, což nepředpokládáme, anebo v případě, že by Ministerstvo životního prostředí uvolnilo další peníze. Jak již paní hejtmanka říkala, ten dotační program je vyhlašován, je schvalován dnes, zítra by měl být vyhlášen veřejně a pozítří v pátek by měla být vyhlášena výzva. Ta výzva bude průběžná, měla by trvat do 29. března 2019. Začátek podávání elektronických žádostí by měl být 30.8. ve 14 hodin. Od 10. srpna by měli mít možnost žadatelé si předvyplnit elektronickou žádost tak, aby ji mohli toho 30. jenom odkliknout a podepsat. Ta elektronická žádost je velmi jednoduchá, jsou tam pouze některé identifikační údaje žadatele a některé krátké věci, které vlastně musí odeslat pro to, aby získali pořadí, na základě kterého vlastně budou usilovat o dotaci. Veškeré ostatní podklady v papírové podobě budou dokládat do 10 dnů od přihlášení. Oproti minulé vlně tato výzva má některé změny, máte to v materiálu, byla vypuštěna
povinnost realizovat mikroenergetická opatření. Byla změněna výše podpor jednotlivých kotlů. V současné době bude maximální podpora ve výši 120 000 korun, a to podle typu kotle. Byly zpřísněny nároky na vyúčtování dílčích projektů. Dále bude podpora poskytnuta pouze v případě, že vyměňovaný kotel je v první nebo ve druhé emisní třídě. To je docela zásadní změna, protože doteď mohli žádat žadatelé i pro kotle, které byly ve třetí emisní třídě. Teď už to bude opravdu jenom na ty staré kotle. K žádosti bude nutné doložit doklad o kontrole technického stavu provozu stávajícího kotle, a poslední změna je v tom, že v případě, že novým zdrojem tepla bude spalovací zdroj, bude při vyúčtování nutné doložit protokol o revizi spalinové cesty. Celkem máme 64 271 845 korun a předpokládáme, že by mohlo dojít ke kladnému vyřízení zhruba 700 žádostí o kotlíky. Takže tolik jenom velice krátce. V přílohách máte uveřejněna jak pravidla, tak znění průběžné výzvy. To znamená všechno potřebné. Děkuji, pane náměstku. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pokud žádná není, požádám návrhovou komisi. Vážená paní hejtmanko, v bodě číslo 1 projekt podpora výměny zdrojů tepla na pevná paliva v rodinných domech v Karlovarském kraji v rámci operačního programu Životní prostředí 2014 až 2020, kotlíkové dotace 2, schválení pravidel pro dotační program a vyhlášení první průběžné výzvy v dotačním programu. Nechte hlasovat tak, jak je uvedeno. Děkuji, hlasujeme teď. Kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? Pro bylo 37, návrh byl přijat. Nyní bychom přešli k bodu číslo 2, a to je dotační program Karlovarského kraje stabilizace vybraných zdravotnických nelékařských pracovníků ve směnném provozu v Karlovarském kraji. Požádala bych pana radního pro zdravotnictví, pana inženýra Jana Bureše. Vážená paní hejtmanko, dámy a pánové, milé kolegyně a kolegové, já vám přeji krásné ráno. Tento bod se týká dotačního titulu, který vypsalo Ministerstvo zdravotnictví. Vychází z toho, že začátkem tohoto roku vláda schválila změnu odměňování v platových třídách u sester, kde se navyšuje sestrám, a zdůrazňuji, v příspěvkových organizacích, především jde o přímo řízené organizace Ministerstva zdravotnictví, o 2000 korun měsíčně do základu. Ministerstvo zdravotnictví avizovalo, že bude se snažit tyto prostředky poslat i ostatním poskytovatelům lůžkové péče v České republice, a to formou dotačního titulu. My jsme od března atakovali Ministerstvo zdravotnictví, abychom získali nějaké informace o tom, jak ten dotační titul bude vypadat, abychom byli na něj připraveni. Bohužel byli jsme neustále odmítáni a až 16. června zveřejnilo ministerstvo přímo tento dotační titul, který se týká jen sester bez dohledu a u lůžka, kterým by měly být poskytnuty finanční prostředky 2000 korun měsíčně k základu. Tento dotační titul počítá i s tím, že budou uvolněny finanční prostředky na takzvané odvody. Tedy nepůjde pouze o částku 2000 korun, ale 2000x1,34%. Dotační titul je napsán tak, že kraje budou provádět veškerou administrativu a nakonec ve finále i budou uzavírat smlouvu s finálními poskytovateli lékařské péče, kteří mají sídlo v příslušném kraji. Z toho jednoznačně vyplývá, že i kraje budou příjemci této dotace. Asociace krajů České republiky, která se sešla, komise tedy zdravotnictví, která se sešla 27. června, navrhla ministerstvu, že bychom veškerou administrativu provedli my jako kraje a ministerstvo by poté uzavíralo smlouvu s těmi příslušnými zdravotnickými zařízeními. Jenom pro vaši informaci, v našem Karlovarském kraji se to týká 49 poskytovatelů zdravotní péče. Vycházeli jsme z toho, že by takový proces byl podstatně rychlejší a finanční prostředky se ze státní pokladny dostaly finálním příjemcům podstatně rychleji.
Ministerstvo zdravotnictví tento návrh odmítlo a nám v tuto chvíli nezbývá, než podle zákona 250/2000 sbírky o rozpočtových pravidlech územně samosprávných celků vypsat takzvaný dotační titul. Tento dotační titul bude-li dneska vaším přičiněním a vaší schovývavostí schválen, bude viset 30 dní na úřední desce, poté od 29. srpna do 5. září budou moci všichni poskytovatelé zdravotní péče, kterých se tento dotační titul týká, podávat žádost sem na kraj. Je to obdobné jako u těch kolegů, u kolegy před chvíli zmíněných kotlíkových dotací. My tyto záležitosti nabereme, tyto žádosti zkontrolujeme a odešleme ministerstvu zdravotnictví. To má následně 15 dní na to, aby vydalo rozhodnutí a mělo by poté teda být schopno uvolnit i finanční prostředky. Nicméně k tomu, aby uvolnilo, bude nutné vás znovu sem svolat. Předpokládáme, že to bude někdy koncem září, možná začátkem října, abychom schválili přijetí finančních prostředků od ministerstva zdravotnictví a mohli je tedy následně uvolnit jednotlivým poskytovatelům zdravotní péče. Je to nesmírně komplikované, je to složité, ale jiný způsob z hlediska stávajícího právního řádu České republiky bohužel nemáme. Omlouvám se vám za to předem, že budete zřejmě nuceni koncem září, případně začátkem října se dostavit na mimořádné zastupitelstvo, ale jde o finance, které jsou důležité i pro stabilizaci zdravotnického personálu v Karlovarském kraji. Paní kolegyně inženýrka Šalátová, vedoucí odboru zdravotnictví, je případně připravena i odpovídat na konkrétní dotazy, které jste při studiu materiálu, na které jste při studiu materiálu přišli. Děkuji, paní hejtmanko, a prosím o otevření rozpravy. Tak otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pokud žádná není, poprosím návrhovou komisi. Vážená paní hejtmanko, v bodě číslo 2, dotační program Karlovarského kraje, stabilizace vybraných zdravotnických nelékařských pracovníků ve směnném provozu v Karlovarském kraji, nechte hlasovat návrh usnesení tak, jak je uvedeno. Děkuji, hlasujeme teď. Kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? Pro bylo 37, návrh byl přijat. Nyní bychom přešli k bodu číslo 3, a to je dodatek číslo 2 k programu pro poskytování finančních prostředků na zajištění sociálních služeb v roce 2017. Poprosila bych pana náměstka, pana magistra Petra Kubise. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já jsem rád, že tady můžu předložit tento materiál, kdy vláda vyslyšela a reagovala na dlouhodobé podfinancování pracovníků v sociálních službách a prostřednictvím nařízení 564 z roku 2006 navýšila platy pracovníků v přímé péči o 23% a ostatního personálu o 9,4%. K tomu, abychom peníze mohli samozřejmě přerozdělit na základě poskytnuté státní dotace, kterou jsme již obdrželi a je ve výši 39 milionů 100 tisíc, je potřeba změnit schválený program. Program zastupitelstvo schválilo v září 2016, ale samozřejmě v takovém stavu, kdy jsme nepočítali, že dostaneme tak velký objem finančních prostředků. A proto je dnes potřeba nutné schválit dodatek číslo 2 programu, tak, abychom mohli poskytnout finance ze státního rozpočtu, ale v současné době již víme, že částka 39 milionů 100 tisíc nebude dostačující na to, abychom uspokojili potřeby všech zaměstnanců na navýšení platů a mest, a proto bychom si chtěli upravit i pravidla na poskytnutí dotace číslo 2, což jsou prostředky Karlovarského kraje, kde bychom chtěli připravit částku ve výši 10 milionů, v případě, že těch 39 milionů nebude stačit, tak jak jsem řekl, ono to stačit nebude. Podle první poptávky víme, že už jsme na částce zhruba 42 milionů. Částka 10 milionů je alokovaná nebo je v současné době v rozpočtu odboru sociálních věcí, kde bylo schváleno 42 milionů. My jsme vypotřebovali v tomto roce 20 milionů a předpokládáme, že víc již potřebovat na dofinancování sociálních služeb nebudeme.
Takže bych vás chtěl požádat o schválení dodatku. Chtěl bych touto cestou poděkovat odboru, protože samozřejmě byla velmi krátká doba na to, aby se ten program připravil a myslím, že neměli moc volných víkendů a moc volných odpoleden, aby je trávili třeba s rodinou. Ten proces bude stejný, tak jak říkal pan kolega, podle zákona 250 bude potřeba vyhlásit nebo zveřejnit výzvu na úřední desce. Potom vlastně dojde k přijetí žádostí, dojde k přepočtu těch jednotlivých žádostí, bude nutné připravit dodatky k veřejnoprávním smlouvám a stejně i já vás budu muset požádat a poprosit, aby v rámci mimořádného zastupitelstva tyto dodatky byly schváleny a finanční prostředky šly co nejdříve těm, kteří je potřebují. Děkuji. Tak, děkuji. Otevírám diskuzi. Paní Hozmanová. Takže dobrý den. Samotná rozpočtová změna číslo 263, o které teďka jednáme, pravděpodobně je to všechno v pořádku a nemám s tím žádný problém. Doplňující informace k bodu číslo 3 a 7, protože tato rozpočtová změna se bude týkat fondu budoucnosti, z kterého se to bude čerpat, tak ovšem tyto doplňující informace vyjadřují k plnění toto. Že stav banky ČSOB, České národní banky a Raiffeisen banky má aktuální stav 1.1. Když to stav, kde jsme převáděli tyto prostředky do PPF, tak zní k 25.7. Když tyto rozpočtové změny se dělají a vyjadřují počáteční stav banky, tak by tam mělo být při tom přechodu ten konečný stav tomu danému datu. To tam bohužel není. A já když se dívám na to vyjádření plnění, tak je mi jasné, že z toho fondu budoucnosti se již čerpalo do té doby 25.7. Ale to tam chybí. A tak to vypadá, že jsme převáděli do té jedné banky s tímto rozdílem, což mi nedává bohužel žádnou logiku ani smysl. Takže asi pravděpodobně doplňující informace bodu číslo 3 a 7 by měly být konečné stavy nebo konečné stavy při tom převodu. Jestli máte před sebou tu tabulku, kterou jsme... Já poprosím paní Jánskou. Já teda nevím, z jedné strany ta částka, která by měla být dána do financování rozpočtu, protože to z fondu budoucnosti, protože ano. Jsme schvalovali z přebytku pro sociální věci, takže jsem předpokládala, že se to vezme z těchto finančních prostředků, ale my ještě dneska nevíme, kolik těch poskytovatelů se přihlásí, my to zatím odhadujeme, my pouze víme, že jsme rozhodnutím obdrželi 39 milionů 100. My chceme všem těm poskytovatelům, na které se to nařízení vlády vztahuje, tak aby všichni dostali to 23% navýšení, protože si myslíme, že to je spravedlivé a že by to měli všichni dostat. Všichni ty poskytovatelé, kteří jsou uvedeni v síti A, tak všichni, aby obdrželi pracovníci v přímé peči 23% navýšení a techničtí pracovníci, tam je to navýšení asi 9,4%. My dneska nevíme, jaká ta částka bude, pouze ji odhadujeme, ale co víme, že těch 39 milionů 100 tisíc, které jsme obdrželi z Ministerstva práce sociálních věcí, že nám nebudou stačit. A my budeme na dalším zastupitelstvu schvalovat ty jednotlivé dodatky k těm veřejnoprávním smlouvám s těmi jednotlivými poskytovateli, takže na tom dalším zastupitelstvu už budeme vědět, jaký objem těch finančních prostředků to bude. Já vám ale tohleto nerozporuju, Janičko, já to nerozporuju. Já mám problém jenom pouze doplňující informace, které jsme dostali na stůl, tak nedávají logiku v prvních dvou řádcích. Ano. Paní Jánskou, poprosím. Dobrý den, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážení hosté. Předchozí stavy čerpání fondu budoucnosti byly vám vždy předkládány v rámci čerpání fondu budoucnosti a měli jste to na stole na každém jednání zastupitelstva. My tady nedáváme rekapitulaci toho čerpání od začátku roku až k tomu 25.7. My vždycky dáváme stav, který byl k tomu, než budou aplikovány ty rozpočtové změny, které tady v rámci zastupitelstva budou schvalovány. Takže to není o tom, že se tam přenesl ten zůstatek z 1.1., protože mezi tím už proběhlo několikero čerpání, které jste tady měli předložené. Jestli to potřebujete dodat, já vám to ještě můžu dodat zpětně. Děkuji. Pan Čermák.
Přeju také hezký den všem kolegům. Já jenom se chci zeptat, nebo ne zeptat, ale spíš konstatovat, jestli to jsem to dobře pochopil. Bude nutné tedy 7. září schválit ty smlouvy, jak jste říkala paní hejtmanko, a na mimořádném zastupitelstvu pak ty konečné dotace, které těm poskytovatelům půjdou, nebo? Teď se vyvěsí ty pravidla, budou 30 dní podle rozpočtových pravidel viset na úřední desce a ty poskytovatelé se budou hlásit, poté musí dojít k nějakému vyhodnocení a k přípravě těch dodatků k těm veřejnoprávním smlouvám a až tohle všechno bude mít pan náměstek a jeho odbor, až to budou mít hotový, tak to předloží, abych byla ráda, aby to bylo spolu i se zdravotními sestrami, protože tam to také musíme vyřešit. A poté, protože my zdravotní sestry v žádném případě do 7. září nestihneme, protože až po 30-denní lhůtě můžeme předložit ministerstvu zdravotnictví podklady do toho jejich dotačního programu, který vypsali, a ministerstvo zdravotnictví tam má ještě 15-denní lhůtu na vyřízení. A my bychom to pak chtěli schválit společně. Takže... Jestli můžu, jak jste mluvila o tom, že se to bude týkat tedy podle nařízení vlády, tak, ale tam jste myslela pak tou sítí a i ty mzdy, které vlastně nejsou nařízení vlády, ale které chceme, aby to bylo spravedlivé taky. Platy i mzdy, rozumím tomu. A poslední věc, mluví se ještě pořád o dalším navýšení, kdyby náhodou přišlo, co potom bude dělat vlastně s těmi penězma. Vrátíte zpátky 10 milionů do našeho rozpočtu, nebo to už necháte být? Jestli mi rozumíte. Já jsem včera paní ministryni práce sociálních věcí posílala dopis, protože platy v sociální oblasti se navýšily i minulý rok 1.11. a od 1.11. roku 2016 do 31. května 2017 vynaložili kraje ze svých rozpočtů 882 milionů korun. Minulý týden zasedl sociální výbor v Poslanecké sněmovně, kde paní ministryně řekla, že kraje se k této finanční částce nehlásí. Přitom my už k tomu máme několik usnesení v rámci komise pod asociací krajů, takže jsem jí včera zasílala dopis, kde jí žádám, aby kraje tyto finanční prostředky obdržely. Pokud finanční prostředky obdržíme, tak je jasné, že je pak nebudeme vynakládat. Děkuju. Já jsem věděla, že se hlásil pan Navrátil a asi to zmizelo. Dobře, děkuju. Pan Kubis. Já jen doplním k vaší otázce. Odbor připravil vlastně dodatek číslo 2 programu i pro tuto situaci. To znamená, jsme v našem dodatku připraveni na to přijmout další finanční prostředky. To znamená, že už bychom nemuseli schvalovat další pravidla. Dneska už jsou ty pravidla na to připraveny, kdyby ta situace nastala. Pokud nejsou žádné další dotazy, ještě se zeptám u paní Hozmanové, je to v pořádku, to vysvětlení? Radši. Přesto budu trvat na tom, aby odbor připravil ten přechod toho prvního řádku, to znamená počáteční stavy při převodu do těch bank. Dobře. Nic víc, nic míň. Dobře, děkuji. Ještě bych vás chtěla požádat, protože původně ve vašem materiálu byl připraven návrh na usnesení. Já jsem chtěla, aby tam bylo přímo to nařízení vlády, aby z toho bylo patrné to dané navýšení. To usnesení se připravilo pouze s těmi 23% u těch pracovníků v přímé péči. Byla bych ráda, aby tam to nařízení vlády bylo, z kterého, protože tam jsou ještě i ty techničtí pracovníci, takže nebudeme tam uvádět ty procenta, budeme tam uvádět jenom to nařízení, které bylo toho 31. května schváleno. Takže bych požádala návrhovou komisi, zda bychom mohli schválit ten návrh, jak je ten navržen, a ta poslední věta by z toho byla vyjmuta. Vážená paní hejtmanko, v bodě číslo 3, dodatek číslo 2 k programu pro poskytování finančních prostředků na zajištění sociálních služeb v roce 2017. Nechte hlasovat návrh usnesení tak, jak je uvedeno po úpravách. Děkuji, hlasujeme teď. Kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? Pro bylo 38, návrh byl přijat. Nyní bychom přešli k dalšímu bodu,
to je bod číslo 4, zajištění financování projektu rekonstrukce objektu domova pro seniory Skalka v Chebu. První etapa v roce 2017 v souladu se schváleným finančním příslibem. Požádala bych vedoucí odboru finančního paní Jánskou. Dobrý den. Co se týká projektu Skalka, ten měl schválený finanční rámec na roky 2016 a 2017 v celkovém objemu 42 milionů. V roce 2016 bylo schváleno v rozpočtu na tento projekt 20 milionů a v roce 2017 22 milionů. Při projednávání v minulém roce požadavků administrátora na zdroje, které bude potřebovat v roce 2017, zůstala částka ve výši 22 milionů, kde je potom vlastně v okamžiku, kdy dobíhá v tomto roce projekt, který má být ukončen k 31.7., tak bylo zjištěno, že chybí prostředky, které nedočerpaly na tento projekt v roce 2016. To jsou ty prostředky ve výši 12 349 080 korun celých 38 haléřů. Museli jsme tady řešit zapojení těch nevyčerpaných zdrojů do rozpočtu pro rok 2017. Tyto prostředky byly původně schváleny, proto předkládáme čistě zapojení této částky nečerpané v roce 2016 do rozpočtu 2017. Děkuji, paní vedoucí, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pokud žádná není, požádám návrhovou komisi. Vážená paní hejtmanko, v bodě číslo 4, zajištění financování projektu rekonstrukce objektu domov pro seniory Skalka v Chebu, první etapa v roce 2017, v souladu se schváleným finančním příslibem, nechte hlasovat návrh usnesení tak, jak je uvedeno. Děkuji, hlasujeme teď. Kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? Bod číslo 4, 38 pro, návrh byl přijat. Nyní bychom přešli k bodu číslo 5, a to je výzva číslo 3, 17 v rámci operačního programu zaměstnanost. Poprosím pana náměstka Kubise. Já bych chtěl úvodu poděkovat za schválení programu, nebo dodatku programu číslo 2. Tento materiál předkládáme z toho důvodu, že se právě koná mimořádné zastupitelstvo. Já bych vás chtěl požádat, abychom pomohli třem poskytovatelům sociálních služeb, kteří se na nás obrátili, že Ministerstvo práce a sociálních věcí vyhlásilo dotační titul na podporu procesů ve službách a podporu rozvoje sociální práce v rámci operačního programu zaměstnanost. Jedná se o poskytovatele pomoc v nouzi, SOS Vesničky a Člověk v tísni. Oni by si rádi požádali o tento dotační titul, ale k tomu potřebují vyjádření našeho odboru sociálních věcí, protože tím, že vlastně požádají, tak budou chtít, aby nebo Ministerstvo práce a sociálních věcí bude muset rozšířit oprávnění, které jsme jim vlastně vydali k poskytování sociálních služeb. Žádosti se musí odezdávat do 31. července. Takže opravdu ten materiál je zde pouze proto, že je mimořádné zastupitelstvo, jinak by oni na tu dotaci samozřejmě nedosáhli, takže bych vás chtěl požádat o schválení tohoto materiálu. Děkuji, pane náměstku, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pokud žádná není, poprosím návrhovou komisi. Vážená paní hejtmanko, v bodě číslo 5, výzva číslo 0317071 v rámci operačního programu zaměstnanost, nechte hlasovat návrh usnesení tak, jak je uvedeno. Děkuji, hlasujeme teď. Kdo je pro? Pro bylo 37, návrh byl přijat. Nyní bychom přešli k dalšímu bodu, k bodu číslo 6, a to je Vesnice roku, doplnění návrhu rozdělení ocenění. Požádám pana radního, pana Janu. Dobrý den. Návrh je snahou ocenit aktivní obce, které se snaží této akce se zúčastnit, tím pádem musí vyplnit přihlášky, musí se opravdu snažit o zlepšení životního prostředí a
prostředí, v kterém žijeme všichni. Návrh prošel myslím, souhlasem jak v komisi, tak v radě. Já pouze doplním, že kraj má program obnovy venkova, kam dává finanční prostředky obcím. Ta finanční částka se rok od roku snižovala z 20 milionů, je dneska na nějakých 14 milionek. Karlovarský kraj dával vždy finanční příspěvek pouze té obci, která získala zlatou stuhu. Musím říct, že pan předseda komise rozvoje venkova, já jsem s ním konzultovala návrh, že ty ostatní obce, které obdrží modrou, bílou, oranžovou, zelenou stuhu, takže by měly být taky nějak finančně oceněni, protože oni ty finanční prostředky pak dávají do rozvoje svých obcí a musím říct, že ten impuls, aby jsme to změnili, přišel tady od paní starostky z Dolního Žandova. Já si myslím, že ten návrh je správný. Vyhlášení vesnice roku proběhne 6. srpna. Vítězem je Skalná a všichni jste co nejstrečněji zváni s tím, že jistě uděláme i radost těm ostatním, kteří získají danou stuhu, že také obdrží finanční prostředky, které pak použijí na rozvoj svých obcí. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pokud žádná není, poprosím návrhovou komisi. Vážená paní hejtmanko, v bodě číslo 6, vesnice roku 2017, doplnění návrhu rozdělení ocenění, nechte hlasovat návrh usnesení tak, jak je uvedeno. Děkuji, hlasujeme teď. Kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? Pro bylo 35, návrh byl přijat. Bod číslo 7, poskytnutí daru nadačnímu fondu Západočeských olympioniků. Toto poskytnutí daru jsme měli již schválené v rozpočtu na rok 2017. My teď znovu, ale bohužel podle rozpočtových pravidel to musíme schválit a musíme schválit tu danou smlouvu. Již v minulosti se podporovali západočeští olympionici a předkládáme tento návrh ke schválení a myslím si, že by měli být podporováni nadále. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pokud žádná není, poprosím návrhovou komisi. Vážená paní hejtmanko, v bodě číslo 7, poskytnutí daru nadačnímu fondu Západočeských olympioniků, nechte hlasovat návrh usnesení tak, jak je uvedeno. Děkuji, hlasujeme teď. Kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? Pro bylo 37, návrh byl přijat. Nyní bychom přešli k bodu číslo 8, a to je žádost Střední zemědělské školy Dalovice, příspěvkové organizace o dotaci v rámci dotačního programu Centra odborné přípravy. Požádám pana inženýra Jaroslava Bradáče. Dámy a pánové, jednak se omlouvám, že jsme taky tento materiál museli narychlo přinést takřka na stůl. Jedná se o to, že ministerstvo zemědělství tentokrát v rámci podpory výuky zemědělských profesí vyhlásilo dotační titul a bohužel tam dali podmínku, že jednak to vyhlásili 16. května do 31.7. se musí ty žádosti podat a hlavně podmínkou je to, že to na rozdíl od jiných titulů, kde to probíhá standardně buď přímo na škole, maximálně v radě, tak tohle musí do zastupitelstva. Takže my, kdybychom, je to obdoba toho, co měl kolega Kubis, kdybychom dneska neměli náhodou zastupitelstvo, tak by na to nedosáhli. Jedná se o to, že škola má na výuku traktor veterán, je to traktor autoškoly s dvojím řízením, takže a potřebují k tomu i valník a potřebují i balíkovač. Takže bych vás poprosil, abyste ten projekt podpořili, aby si škola o to mohla požádat. Děkuji. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pokud žádná není, poprosím návrhovou komisi.
Vážená paní hejtmanko, v bodě číslo 8 žádost Střední zemědělské školy Dalovice, příspěvková organizace o dotaci v rámci dotačního programu Centra odborné přípravy. Nechte hlasovat návrh usnesení tak, jak je uvedeno. Děkuji, hlasujeme teď. Kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? Pro bylo 38, návrh byl přijat. Nyní bychom přešli k poslednímu bodu dnešního jednání, a to je bod různé. Otevírám diskuzi. Martin Hurajčík. Dobrý den, kolegyně a kolegové. Já mám prosbu, protože budu potřebovat co nejdříve odjet do Furtu, kde se koná setkání ministrů dopravy německého spolkového ministra dopravy bavorského a českého ohledně výstavby a dopravy. Tak jestli na mě máte nějaký dotaz, tak prosím upřednostně tyto dotazy. Tak já se jenom zeptám z těch tří, kteří se přihlásili, jestli někdo má dotaz na pana náměstka Hurajčíka. Pan Páník, tak jestli byste dovolili, já bych mu dala přednost. Děkuji. Dobrý den, paní hejtmanko, dámy a pánové. Pane náměstku, děkuju moc za odpověď, kterou jsem dostal ohledně mého dotazu, co se týkalo cenové nabídky vůči ŘSD ze strany správy a údržby silní akciové společnosti. Jenom jednu prosbičku. Z té zprávy je mnoho nejasného, jaké čísla vlastně jsou porovnávány. Já si dobře pamatuju, že v roce 2007 byl úplně jiný objem nabízených prací jako v roce 2010 a jako v roce 2016. Takže bych jenom poprosil, protože v této chvíli nevíme, vůči čemu je to porovnáváno, jestli vůči objemu celkové nabídkové ceny nebo vůči jednotkovým cenám, protože všude bylo něco jiného, tak jenom poprosím o doplnění, asi by bylo nejlepší, kdyby bylo možno zaslat všechny tři cenové nabídky 2.7, 2.10 a 2.16, jestli můžu o toto požádat. Prosím pana Hrojčíka. Doplním na základě této otázky určitě do toho mailu všem zastupitelům. Samozřejmě. Děkujeme za to vysvětlení. Pana ředitele příspěvkové organizace správy a údržby silnic, to se prostě hodně kdy stává, že některé lidi i dneska jsou schopni dávat do výběrového řízení lživé údaje, ale každopádně mě tam úplně nebylo jasné, v této chvíli je, nebo byl pověřen pan Šťovíček jako pověřeným ředitelem, pak byl jmenován nový pan ředitel z představenstva, anebo bude výběrové řízení, protože jsem někde zaslech, takže jenom se ptám, jak to přesně je. Děkuji. Po odstoupení vlastně pana Janku z pozice ředitele dočasně vedl krajskou správu údržby silnic jako pověřený pan Šťovíček. Poté byl jmenován novým ředitelem pan Lichtenegger, který rezignoval na post člena představenstva. Výběrové řízení bylo zrušeno na tuto pozici a bylo vyhlášeno na doplnění představenstva společnosti údržby silnic Karlovarského kraje. Tam bude výběrové řízení. Děkuji vám. Také děkuji. Ještě se zeptám, jestli někdo má nějaký dotaz ještě na pana náměstka Hurajčíka. Děkuji, popřípadě samozřejmě se na něj můžete kdykoliv obrátit. Poprosila bych v tuto chvíli pana doktora Sloupa. Dobré dopoledne, dámy a pánové, já nemíním zdržovat toto jednání, ale sice jsme tady odsouhlasili a schválili program na dotační program pro zdravotní sestry, ale mám některé pochybnosti a zřejmě jsme si všichni neuvědomili, co to bude obnášet. Ty zdravotní sestry by měly dostat, nebo ty nelékařští pracovníci by měly dostat od 1.7. navýšenou mzdu. A moje otázka zní konkrétně, naše Karlovarská krajská nemocnice, z čeho vezme peníze na navýšení těchto mezd pracovníkům nelékařských povolání. Vždyť ta se potýká s tím, aby stačila co včas, ale s ročním zpožděním platit faktury dodavatelům a najednou ze svých prostředků má hradit navýšení podle tohoto dotačního programu. Druhá taková věc, která mě u toho docela
zaráží na nejasnost toho dotačního programu Ministerstva zdravotnictví, kterých nelékařských pracovníků se toto navýšení bude týkat. Oni tam uvádějí nelékařští pracovníci zařízení provozujících lůžkovou péči. Takže to není jasný, že jsou to sestry u lůžka. To jsou nelékařští pracovníci v zařízení, které provozuje tuto lůžkovou péči. Tak to je napsáno v tom dotačním titulu Ministerstva zdravotnictví. Tak by mě zajímalo, kdo skutečně bude je tím vybraným, kdo to navýšení dostane. A třetí taková zcela zásadní nejasnost, to je sice zaflikování druhého pololetí letošního roku, ale jak to budeme řešit od 1.1. roku 2018? To zase budeme čekat, až nám tady vo Vánocích budou stát zdravotní sestry s těmi dalšími nelékařskými před barákem a budou demonstrovat za zvýšení mest a dělat tady rotiku. To bychom měli skutečně řešit tlakem na Ministerstvo zdravotnictví, jednoznačně upravit, aby to fungovalo, ne jenom pro půl roku. Tyhle ty tři otázky mě velmi zajímají. Prosím pana radního. Děkuji, paní hejtmanko. Pane doktore, ten emotivní projev jsme mohli mít v bodě 2, kdy jsme probírali záležitost dotace pro sestry. Ona tady byla dokonce i paní předsedkyně představenstva inženýrka Samáková z Karlovarské krajské nemocnice, která byla připravená na všechny otázky odpovídat. Nemocnice si v tuhletu chvíli bude schopná tu částku, kterou sestrám navýší k platům, což dělá někde tuším asi kolem 4 milionů korun, schopna profinancovat v tuhletu chvíli ze svých zatím zdrojů, provedla tam zatím nějaké úpravy v té nemocnici ve vztahu k ekonomice a k hospodaření, takže byli jsme ujištěni i na radě v pondělí, kde byla také přítomna, že prostředky na to mít nemocnice bude a že vydrží do, řekněme, října, než ty peníze z Ministerstva zdravotnictví přijdou. Tak to je asi na tu první vaši část, ta druhá je obsažena v tom materiálu, to znamená, kterých zdravotníků se to týká, je tam také uvedeno, jsou to sestry u lůžka v nepřetržitém provozu, případně ve směnném provozu. Netýká se to všech zdravotníků, kteří v nemocnici pracují, nebo všech tedy nelékařských pracovníků. Představenstvo připravuje i tu možnost, že by se prostředky navýšily těm ostatním, ale nemocnice na to samozřejmě nemá, to znamená, musel by to dofinancovat Karlovarský kraj nějakou formou, o tom samozřejmě ještě povedeme jednání. No a to, co se bude dít od 1. ledna, to já opravdu nevím, to je záležitost ministra zdravotnictví a takzvané úhradové vyhlášky. Je deklarováno, že by úhradová vyhláška měla být navýšena tak, aby od 1. ledna byly navýšeny platy zdravotníkům o dalších 10%. To znamená, v této částce těch 10%, v tomto PEMZu těch 10% by zřejmě mělo být i toto dvoutisícové navýšení. Zatím toho od ministerstva zdravotnictví příliš nevíme. A jak jsem říkal v tom úvodním slovu, od března jsme se z nich snažili získat informace o chystaném dotačním titulu a přestože to bylo několik měsíců komunikace s ministerstvem, tak jsme se to nakonec dozvěděli až oficiálně, když byl dotační titul vyhlášen. Bohužel tak to je. Ale my se s tím musíme nějakým způsobem popasovat. Technická, pan Sloup. Poprosil, žádné emotivní vystoupení jsem tady nepředváděl. Neberte to emotivně, berte to věcně. Já jsem položil 3 věcné otázky. A když jste tady na to odpověděl a dáváte těšínské jablíčko, že 10. měsíci tohoto roku budou tady peníze od Ministerstva zdravotnictví, tak si to spočtěte. Minimálně v listopadu, nebo nejdříve v listopadu.
Děkuji. Já ještě bych na to zareagovala. My jsme opravdu vynaložili veškeré úsilí. My jsme navrhovali panu ministrovi zdravotnictví, že bychom ty údaje ze všech těch zdravotnických zařízení, které působí v těch jednotlivých krajích, že bychom udělili veškerou administrativu, a tak, jak je to ve školství, tak aby pak napřímo poslali z toho dotačního programu ty finanční prostředky těm jednotlivým zdravotnickým zařízením ještě v termínu během Mezinárodního filmového festivalu, protože pan ministr tady byl, tak byl příslib, že tomu tak bude. A pak najednou minulý týden došlo k rozhodnutí pana náměstka, že to nelze a že musíme postupovat v souladu s rozpočtovými pravidly a že musíme ten dotační program vypsat. Problém je ten, že když se vláda rozhodne, že schválí nařízení vlády o navýšení platů zdravotníků, tak toto nařízení vlády se nevztahuje na právní formu akciové společnosti. Tam jsou mzdy. A to, co jste správně řekl, pane doktore, já se velmi ptám, jak tomu bude od 1.1.2018. Tu diskuzi s panem ministrem vedu a žádám ho, aby bylo co v nejbližší době uzavřené memorandum mezi Asociací krajů a ministerstvem zdravotnictví, kde dostaneme jasnou garanci, že tyto finanční prostředky obdržíme prostřednictvím úhradové vyhlášky. My bychom měli ale ty parametry úhradové vyhlášky už znát teď na podzim, takže musíme si to řádně hlídat. A od 1. ledna příštího roku má dojít opět ke změně toho nařízení, ale zase pouze u platů. A my potřebujeme, aby i právě krajské nemocnice obdržely ty finanční prostředky prostřednictvím úhradové vyhlášky. Ještě, tak jak tady bylo řečeno, že se to teda týká zdravotních sester, který pracují ve třísměném, popřípadě nepřetržitém provozu u lůžka, ale bez odborného dohledu, což nám velmi vadí, protože si myslíme, že by to měly dostat všechny zdravotní sestry. A jinak chci říct, že ten objem finančních prostředků, které v rámci toho dotačního programu bychom měli získat, tak dělá 4,2 milionů korun. Tak, pan Zahradníček. Ještě jednou dobré dopoledne. Já mám jenom dvě poznámky. Jedna poznámka se týká dnešního mimořádného zastupitelstva a jeho programu, respektive toho, že my jsme se svolávali z důvodu toho, že se tady bude rozhodovat o těch kotlíkových dotacích, čemuž rozumím, a je to asi v pořádku. Samozřejmě se k tomu nabalily další body, o jejichž důležitosti můžu mít své různé mínění. A pakliže ta důležitost je jako významná, protože u těch dotačních titulů, teď jsme to tady řešili, je třeba toto svolat, pak je možná se zamyslet nad tím, jestli nějaké mimořádné by nemělo mít přesto léto řádné. Jo. Byť by mělo třeba jenom 10 bodů, protože kdyby jsme to zastupitelstvo dneska neměli, tak ta zdravotní škola, teda ta střední zemědělská škola, ty zdravotníci, tak to všechno teda padne pod stůl. Jo. Takže to by bylo asi škoda. Takže buď to teda nějakým způsobem všechno mít připravené před prázdninama a potom po prázdninách, anebo počítat s tím, že teda bude řádné zastupitelstvo. To je jenom jedna poznámka. A druhá, já jsem někde v médiích se dočetl, že tady dneska má být ministr Brabec. A já jsem myslel, že teda bude nějak i tady, ale to bylo zřejmě nějaká mílka. To byl asi šum z těch médií. Pan ministr má dorazit v 10:30 a pokud byste se s ním chtěli vidět zastupitelé, tak já si myslím, že on by se tomu jistě nebránil a rád by se ze zastupiteli viděl. Takže... Mně se jedná o jednu konkrétní věc. Jedná se mi o samozřejmě těžbu lithia v Horním Slavkově, kterou se trošku zabývám, a já jsem si vzal zpětně článek, který vyšel v Novinkách v květnu, kdy stanovisko ministerstva životního prostředí v rámci procesu EIA, to závazné stanovisko mělo být do konce května a máme konec července a není. Já jsem učinil včera dotaz na ministerstvo životního prostředí a paní Pospíšilová, což je asistentka rady, nebo nechci říct přesně, jak ta funkce se jmenuje, nevím, odpověděla s tím, že je to vzhledem těm komplikacím a z těch různých podnětů, které přišly, prodlouženo až do konce prázdnin. Já mám pocit, že by ministerstvo mělo aspoň ty dotčené obce, jako je Horní Slavkov, Bečov, Loket,
Krásno, Nové Sedlo, informovat o tom zdržení. My jsme se o tom zdržení vlastně dozvěděli jenom díky mému dotazu včera. A protože to téma je pořád naléhavé, tak bych rád intervenoval v této věci, aby ministerstvo pokud možno souhlasilo s těma variantama, které předložili obce a nakonec i Karlovarský kraj, po té železnici, pásová doprava a tak dále. Tudíž mě bude stačit možná, že když to jenom přetlumočíte. Právě na to jsem se chtěla zeptat, jestli bude stačit přetlumočení, nebo pokud nabízím, že pan ministr dorazí v 10:30 a máme tam ještě půlhodinový čas do té dané tiskové konference, takže pokud byste se s tím chtěl setkat, tak není vůbec žádný problém, je to na vašem rozhodnutí. Dobře, děkuji. Také děkuji. Pokud nejsou žádné další dotazy do bodu různé, tak tuto chvíli bych si dovolila ukončit dnešní jednání mimořádného zastupitelstva. Chtěla bych vám poděkovat za vaši účast během tohoto letního prázdninového termínu. Moc si té účasti vážím a úplně na závěr bych vám chtěla popřát krásné léto, krásné prázdniny, pokud je před vámi dovolená, a ještě vás jednou vyzvat o podporu dané sbírky na 3 handicapované děti, které na jejich zdravotní pomůcky. Ta kasička je zde umístěna, takže vám předem děkuji za vaše finanční příspěvky. Děkuji, přeju krásný den, mějte se moc hezky. Naschánou.